zdravíme. My jsme Anonymous. Budeme vám vděční, když nám věnujete pár minut ze svého času a poslechnete si, co vám chceme sdělit. Zlo neexistuje, existuje pouze nepřítomnost dobra. Na základě toho si dovolujeme říct, že naši zástupci svými zákony a svými nařízeními ničí lidi. Učí nás, že opravdové hodnoty jsou peníze a úspěch. Nechceme žít v této lži. Nechceme mrhat naším časem na to, abychom vydělávali na elity, na lidi, kteří kážou vodu a pijí víno. Na zástupce, kteří bojují proti úplatkům tím, že je berou. Nechceme žít ve světě, kde naše děti jednou budou poslušnými ovcemi, které nebudou mít žádné svobody. Každý musí vědět, že lhostejnost k okolí a život v bublině svého maličkého světa vede k tomu, že některým jedincům dovolujeme tento svět ničit. Občan se posadil na lavičku vedle vás a řekl, proč jsme vlastně tenkrát nic nedělali, proč jsme nechali sebou manipulovat, vy si jen přepnete svůj potrhaný špinavý kabát a odpovíte, věřili jsem, že to s námi myslí dobře, přece jsme měli demokracii. Tato lež, ve které žijeme, není demokracie, na to si jen hrajeme. Žijeme v korporatokracii, kde korporace mají větší slovo než státy, kde peníze jsou víc než lidský život. Ve světě, kde jsou informace zkreslovány a interpretovány podle pohodlnosti vedení. Jen se přiznejte. Kolik z vás slyšelo například o revoluci na Islandu? Kdo z vás zná pravý důvod takzvané libyjské revoluce? Média vám tyto důležité informace zadají a raději vás informují o tom, že voda v minus 15 stupních Celsia zmrzne. To ovšem nejsou všechny problémy v tomto státu. Mnoho z vás určitě slyšelo o problému s exekutory, kteří si v tomto státě mohou v podstatě dělat co chtějí. Kdo ví, někdo z nás s nimi možná má i svoje zkušenosti. I oni jsou problém, se kterým je třeba něco dělat. Jejich konání není nic jiného, než sociální genocida obyvatel České republiky. Ovšem co je horší, zákon jim to umožňuje. Přijde vám to správné? Nám plyne a proto je třeba zakročit. Probudíme se dříve, než bude pozdě, než poslední dovolená slova budou přítomen, živ a schopen pracovat. Osud našeho státu je jenom na nás, obyčejných lidech. Jenom my se můžeme postavit tomuto skorumpovanému režimu. Ukažte, že dokážete samostatně myslet a nejste jenom členy ovlivněného stáda.